Ahoj očkaři, zdravím vás z Vysoké školy finanční a správní a tady na té škole v Pražských Vršovicích studuje jedna známá sportovkyně. A já jí trošku vyspovídám, jak jde kloubit sport a školu, no a jak se jí tady daří. Anna Fernštetová je česká skeletonistka, co by první v historii dokázala třikrát po sobě zvítězit na juniorském světovém šampionátu. Jejím cílem je kvalifikovat se na olympiádu 2022 v Pekingu. Všechny nás zajímá, jak ty jsi schopná kloubit studium s tou sportovní aktivitou. Jak to máš třeba určen během týdne? Tak já se učím jakoby pro sebe doma. A mám konzultace, jedu teď jsem víc v Praze po sezóně, anebo přes Skype, nebo nějak se zavoláme. Od jednoho roku jsi žila v Německu, ale ovládáš angličtinu, němčinu i češtinu, tak jaký jazyk je ti nejbližší? Nejbližší asi ta němčina, protože jsem jakoby celý život byla v Německu, ale mám rodinu v Čechách, takže bylo to vždycky čeština, němčina. A angličtinu jsem se pak naučila, ale protože v zimě jenom mluvím skoro anglicky, takže mi jdou všechny tři jazyky docela dobře. Naše univerzita má dva programy v angličtině, Anička studuje ten jeden z nich a to je ekonomika a management. Tam je právě matematika, účetnictví, jsou tam samozřejmě i jazyky a další dovednosti, ale jsou tam právě ty dovednosti, ty ekonomické, či mikroekonomie, makroekonomie a tak dále. No a pak máme ještě druhý obor v angličtině, nebo program se teď teda říká, a ten studijní program v angličtině, ten druhý, to je marketingová komunikace či marketing communication. Studenti, kteří mají už svoji práci, případně rodinu, práci a tak dále, méně času, tak ty studují tu kombinovanou formu studia, to je velmi populární a to je studium vlastně pátky, soboty, jo? Či my tomu říkáme víkendová forma studia. Máš za sebou první sezónu na VŠFS, tak jak ji hodnotíš? Myslím, že jsem to zvládla všechno docela dobře. Bylo to náročné, protože mi to začalo všechno se sezónou, ale s tou konzultací přes telefon, přes Skype, všechno, takže to bylo, myslím, že jsme to zvládli všechno dobře. Já ti držím palce a zároveň držím palce i v tom skeletonu, ať to dotáhneš na ten Peking, ať se tam nějak umístíš pěkně. Díky moc. Tak tohle to byla Vysoká škola finanční a správní. Jestli tě zaujala, tak se mrkně na webovky www.vsfs.cz. No a já se budu těšit někdy na viděnou zase na očku. Čau.